výborně. Chlapec umí. Yes. Čekaj, kde je proti nám? Hele, oni už odešli. Ne, on je u nás. Bocaj tady je. Vony tu je. Vony, ten si přešel radši k nám. Kdo tady byl ještě? Ten druhej, ten Lempl. Jak se jmenoval? Jak chtěl do klanu. Ten už tady není, vole, tak tři mapy. Hovno pak? Jo. To si nevším. Okej, Kraken. Ne, Karen. Kurva. Jo, jste mi připomněli, nebo ten Kraken, že se budu zase koukat na to, na... Piráty z Karibiku. Už jsem se koukal na první dva díly, teďka jdu na třetí. A ve třetím bude... Zastřel tady ten. A můj jazyk. A až mu vyřízněte, zastřel tady ten. Přiřízněte ty vousy. Na tom sněmu, ne? Nebo? Je to 1.37, myslím, že to je. To jsi měl nahrát, ale to hodí první, to je na tom. Nešlo? Tak hodí to tam, nebo? To je divná. Piču, to je gej, on měl podříz. No jasně, cheater, hacker, hacker. To je cheater tohle. Enemy team eliminated. Round successful. No, prostě do toho skurvenýho okna nejde hodit granát. Capture the enemy warhead and return it to our base. Tady nic. Round start. Ne. To skončíš. Já nevím, asi chce. Jdi do izlu, tam šlapnu na něco. To tam hodil ten náš dobře. To tam hodil flash, vole, před hlavu, vole. Return it to our base. Dobře, jo. Vlastně jsem střílel jenom... Round successful. Enemy team eliminated. Capture the warhead from the enemy base and return to the base. Round start. Tak 90 assist, jdi do píče. Medika nemáme. Bro. User in your channel timed out. Mary. No cool. Takže to. Win the round. Enemy team eliminated. Capture the warhead from the enemy base and return it to our base. Round start. Na mě vytáhl kafe. Hajs. Ale za mnou. Dobrý. Už jsem se musel postarat o situaci. To se hodí.
Jakože tam spadne nebo? Co to je za cheater, kurva? Levo, bokně. To skončí. Je nahoře, myslím. Někde u bomby. Tam nevidím, ale slyšel jsem, jak dupa. Return it. Enemy team eliminated. The round is ours. Retrieve the warhead and return it to our base. Round start. Už chcípne, ne? Čekám. Ne, já tohle čuráka nikdy nezabiju, já nevím. Ten arm mě vždycky zabije, ten má 5 kg jenom na mě, vole. Co děláte oni, vole, to je debil. Úplnej magor. On má štěnec. Spadlo mu to. User was moved to your channel. Do konečku. Vole, jsi to zkouslo celý, vole. Píče klupatej. Jo, sám seš půjčil. Píču heroine. Ale nechoď. Píču, oni asi neví. No tak. A jenom debil. Warhead acquired. Ale mozek ne. Jak to má toto, ne? To GoPro na tý helmě, nebo co to tam má? Máte plno. Vím, jak vypadá. Round lost. The enemy eliminated our team. Já nevím. Defend the warhead at all costs. Trochu menší, ale... Round asi jiná start. Verze. To bude nějaký game. Takže na to boty. Já to věděl, vole. Amerika, ale my máme pitě. Která je teďka první momentálně. Warhead acquired. To jde prostřelit. Jde radši po tom, co má válečnou hlavu. Warhead drop. Levo, levo. Ještě dva. Někde tam, jo, je tam v tom rohu. Pojď tam grana. Už běží. A vlevo ho máte. Dělej, vlevo, za tebou. Dobře. Běž, vole, než to kepne, běž. Enemy team eliminated. Round successful. Dobře, dáš, píčo. Defend the warhead at all costs. Probudil jsi mi rybičky, vole. Round start. Překno uděl své rybičky. Dobré vrušky. Máte plno prostě. Kolik to máte? Jestli všechny, tak možná jeden chyběl.
team eliminated. The round is ours. Detonátor 16.